Nám to trvalo hodně dlouho, než jsme těma malýma čtetečkama ty posluchače všechny vybarvili. Tak mějte trošku úcty a nešpiňte nám to. Ono se to totiž v tomhle rozměru nedá. Prosila bych pana Jana Krajča. Vážení přátelé, dobrý den všem. Já bych vás všechny pozdravil a poděkoval všem těm, kteří tady dnes přišli vyjádřit svůj názor, který vyjadřuje i většina obyvatel naší země, který zní jasně. My odmítáme jakoukoliv přítomnost amerických vojsk v naší zemi.